Vážení občané, tato asociální a prodeveloperská betonářská radnice ve spolupráci s magistrátem schválila rekonstrukci hotelu Opatov na byty pro nepřizpůsobivé, sociálně problematické osoby, možná i pro migranty. Hnutí pro Prahu 11 je zásadně proti tomuto využití této budovy. A proto vás žádám, přijďte 13. června v odpoledních hodinách před uvedenou budovu říci radnici své ne. Budeme tam pořádat podpisovou akci a budeme vás informovat o všech možných dostupných dokumentech, které byly proto vydány. Děkuji. Těším se s vámi na shledanou ve středu 13. června po 17. hodině.